Objevili jsme se na předávání České ceny za PR a dusíme lidi s otázkou, co je to Peča Kuča. Peča Kuča. Pardon? Co vás napadne, když se řekne Peča Kuča? Nějaká intimní praktika. No něco strašně sprostýho určitě. Já bych tipnul nějaký maďarský zákusek. Peča kuča. Tak jako něco pečenýho s troškou kuče na tom, na vršku. To bude nějaký lichokopitník, pravděpodobně. Ježišmarja, co je to za slovo? To je česky? Zní to jako maďarsky. Peča kuča by mohlo být nějaký dobrý srbský jídlo. Já to radši nebudu typovat. Něco sprostýho, ne? Mně to voní ničím pečeným. Nějaký koření exotický. No, že by nějaká kuchařská show, nějaká party. Peča kuča, pečený kuře. Kuča se říká starýmu baráku a to je tak všechno, co mě napadá. Peča Kuča by mohla být. Pečený barák. Peča kuča je pečená kuřecí čekanka. A ze které země? Peča kuča je samozřejmě je to taková malá vesnice na jihu Litvy. Cože? To je japonská metalová kapela. A má něco společného s ženským přirozením? Ne, myslím si akorát, že hraje No, je to určitě akce, která proběhne a Peča kuča to je v rumunštině, je to alkoholický nápoj, který se dělá z ovčího trusu.